Krásný den, milí diváci. Dovolte mi dnes ve studiu přivítat již po druhém paní Moniku Kunovskou. Ahoj. Ahoj. Ty jsi tady už, jak jsem říkala, po druhé. A v prvním rozhovoru jste se bavili o práně, jak jsi se k práně dostala a tak podobně. Chtěla bych se tě zeptat, jak se máš a co je u tebe nového? Tak já se mám, řekla bych, úplně úžasně a doufám, že mě nebudou lidé kamenovat, protože teď v té nové realitě se otevřely tak úžasné věci, aspoň pro mě. A otevřelo se to hlavně ve tmě, že se cítím velmi dobře. Propojilo se tam srdce nějakým způsobem, takže možná na to přijde ještě řeč v tom rozhovoru. A od toho okamžiku vlastně vnímám tu vnitřní radost, která vlastně ta se ani nemůže ztratit. Ta možná někdy není úplně vidět, ale ta vnitřní radost je tam pořád. A vlastně téma prány, za kterým jsem tady byla před rokem, tak to už je takovou samozřejmostí v mém životě, že o tom už ani nemluvím, protože to mě doneslo do těch vibrací, do těch energií, ve kterých jsem. A to už teď považuji za nějakou součást života, která prostě už tak je. Ty působíš jako životní poradce, průvodce? Dalo by se to tak říci? No, životní nevím, ale průvodce, ano, protože to je právě to, že nemám ráda slovo léčitel nebo léčitelka, protože provázím lidi a chodí vlastně k těm lidem, když mají nějaký problém, přijdou, tak se zaměřujeme na příčinu toho problému. To znamená, když jsou třeba i vážně nemocní, protože hodně chodí lidé, zvlášť v této době, s rakovinami a podobně, tak jdeme do té příčiny a já vlastně začnu dostávat informace, dostávat obrazy a největší pro můj problém je přeložit ty obrazy do slov, protože vlastně já jsem obrazová, takže i třeba, když potom cokoliv dělám s lidmi, tak bych jim nejradši, a proto jsem tady i, nejradši bych vlastně jim předávala telepatické zprávy, protože už je od nich dostávám, ale ještě jako ty zprávy nejdou ode mě k ním, k některým ano, ale k některým ne. Takže my na začátku vlastně se soustředujeme na příčiny těch jejich problémů, takže jsem průvodce nebo tak jakby zprostředkovávám informace a potom samozřejmě léčím i rukama nebo jde ta energie přes ruce a jde to tak, jak to vlastně ten člověk potřebuje. To, co já dělám, je vlastně jedinou věc, kterou dělám, je, že se absolutně vyprázdním. Žádné myšlenky, žádné emoce a stanu se vlastně jenom kanálem nebo jakoby zprostředkovatelem toho, co ten člověk potřebuje. Řekla bys nám z praxe, co teďka nejvíc lidi trápí a nějaký praktický rady a tipy pro diváky? Tak já teď, co pracuji s klienty, tak oni jsou jako kdyby dva druhy klientů. Ti, kteří jsou ještě v té staré realitě, takže mají spoustu trápení, mají spoustu starostí a s tím se vlastně potýkali většinou lidé i v minulém roce. No a potom druhá část klientů je ti, kteří už hledají, jaký smysl tady mají, jaký účel tady mají, vlastně proč sem přišli a jak mohou pomoci lidem. Většinou i třeba mají nějaké menší trápení, ale není to forma nemocí, tak jak u toho prvního typu, ale spíš, že se s něčím neví rady. Speciálně chodí páry nebo rodiny, kdy ten jeden člen je ještě v takové té staré realitě, jede v tom trápení a ten druhý je v té nové pružné realitě a ten už vlastně a občas si nerozumí, protože každý má tu percepci, to vnímání z těch různých realit. Já vlastně u jednoho klienta, který u mě byl někdy v lednu, poté tmě, tím, jak jsem byla taková ještě pročištěná, otevřená, tak jsem tam vnímala, jak ty reality fungují a je to o tom, že ta stará realita, tam jsem vnímala, že to jsou jako kdyby pevné vzorce. Je to vlastně solid, je to prostě pevný, taková struktura, která je, a my jsme se o ní mohli opřít. To znamená, i když jsme byli nejistí, i když nám nebylo úplně dobře, tak ta pevná struktura té reality nám fungovala velmi dobře. Měli jsme práci, všechno, jakoby, o to jsme se mohli opřít. A teď vlastně, to jsem tam viděla prostě jak dva obrazy. A ta druhá realita, ona vypadá v podstatě pružně. Je to pružná realita. Já když jsem to navnímala, tak to je podobné jako mozek, jako vlastně struktura našeho mozku. Protože ta pružná realita jsou jak ty neurony a ty jednotlivé dendrity a axiomy a ty synapse těch jednotlivých neuronů. A samozřejmě my máme neurální síť jak v naší hlavě, v našem srdci a taky v našich střevech. A vlastně tak, jak je to propojené, tak jak si dovolíme
mít ty centra propojené, tak nám potom velmi dobře funguje celé to napojení na novou realitu. A právě ta pružná realita, když nejsme pevní sami v sobě a ještě úplně si nerozumíme, tak neumíme v ní jakoby žít a ta pružná realita je to velká výzva pro nás z jedné strany, protože ono potřebujeme být velmi flexibilní, pružní, tak, abychom mohli v té nové realitě být přizpůsobiví. A protože ona opravdu je fluktuační, že je taková, a na druhou stranu, ale právě když jsme v té přítomnosti, v tom, když nelpíme vlastně na ničem, a to je ten nový pocit, a to je právě ta nová kvalita, do které když přijdeme a když v ní jsme, tak ta nová realita nám přijde jako úplně úžasné místo, ve které můžeme úplně všechno, protože tam opravdu můžeme úplně všechno, můžeme všechno vytvořit, protože my tu pružnou realitu tím, když jsme pevní sami v sobě a máme to propojené, tak tu pružnou realitu my můžeme přizpůsobit tomu a můžeme vlastně tam vytvořit úplně všechno. A tohleto mi přišlo velmi důležité, protože a teď je vidět, jak lidé, kteří jsou vnitřně pevní, silní a jsou jakoby ve své harmonii, to není o tom, že 24 hodin jsou v té síle, ale většinou v ní jsou. A potom dokáží dělat vlastně materializovat svoje záměry. A ty věci, vy znáte synchronicity. Prostě to je něco, co už tady je dlouho a děje se nám to jenom někdy. Ale ono to jde opravdu o tom, že my to zadáme a ono se to stane. Právě v okamžiku, kdy naše pružnost v té stabilitě s tou pružnou realitou se potkají, kdy se to vlastně prolne, kdy vlastně vytvoříme tou naší sílou a tím napojením vytvoříme spojení s tou pružnou realitou. A to mě neuvěřitelně baví, protože vlastně začínáme projevovat, to je právě vidět u těch dvou typů lidí, protože ti lidé, my máme srdce, máme naši mysl a vlastně to jsou naše největší dary, když je používáme správně, ještě s tou energií, kterou potřebujeme mít v tom fyzickém těle, a když je využijeme správně, tak právě jsme tvůrci. Ale právě chodí i lidé, kteří, včera jsem zrovna měla několik terapií a tam právě ti lidé se úplně hroutí, protože oni právě jsou plní emocí, plní strachu. Mají spoustu myšlenek, co bude, jak bude, bojí se o svoje blízké, nebo naopak ti blízcí jim posílají ty negativní emoce a přijdou a jsou vlastně plní tady toho těžkého. A vlastně je velmi obtížné je jim vysvětlit, jak by měli pracovat jinak se svou myslí, se svými emocemi. A já opravdu věřím, že oni v tom žijí. A takže tam hledáme ty příčiny a jakým způsobem jim pomoci překonat tady tu naplněnost těmi obavami a strachy. Je mi jasné, že vlastně v tom minulém roce to, co se odehrávalo, je, že když přišel COVID do našich životů, a i COVID vlastně vytvořil vědomí. Je to určitá introspekce vlastně s tím, co máme v sobě, jak na to reagujeme. Takže vlastně, když ta situace nastala, tak nikdo nevěděl. Samozřejmě byli jsme velmi opatrní, to znamená, byly tam nějaké obavy, strachy. U někoho možná i o život, ze smrti, potom o své blízké, o práci, o peníze. Je to naprosto přirozené a to se dělo vlastně úplně všem. Ale ty strachy, tak jak jsme to začali načítat, tak nám pomohly, vlastně se vyvalily z nás veškeré strachy a emoce ze všech životů, ze všech jakoby inkarnací a z toho ty hluboké vrstvy, tak nám umožnily, tady ta situace nám umožnila ty strachy, vlastně, že vyšly na povrch. A ti, kteří to dokázali zpracovat, ti, kteří s tím nějakým způsobem nakládali a dokázali přesto přejít, tak se obrovsky pročistili, tak se vyčistili. Já protože vidím energie, vidím obrazy, vidím orgány, vidím opravdu
vnímám a chodí mi informace a obrazy k těm lidem, tak vidím, nakolik se ta energie u těch lidí změnily. Protože buď je to úplně rozbité a opravdu ty orgány na to reagují a jsou různě poškozené, nebo ty energetické otisky jsou obtížné, anebo naopak se pročistili ty lidi, které znám delší dobu a oni opravdu na sobě pracují, tak dokázali to pročistit. A jsou připravení, nebo už se připravili v minulém roce na to, že ta nová realita je pro ně jednodušší. Ale právě lidé, kteří se drží těch starých vzorců, těch starých a těžkých emocí, tak vlastně se nedokáží přesunout do toho nového pružného světa, života. A tohle to je nejvíc, co teď řešíme s lidmi. A opravdu je to někdy náročné pro ty lidi, samozřejmě, aby si to uvědomili. Já jsem se musela smát, protože asi před 3 dny, já vždycky všem tak jako říkám, tak drž se prostě. A pak jsem říkala, co to říkám, teď drž se, to je přece starý. A teď od té doby vlastně říkám, pust se vlastně, stačí se jenom pustit a ono se to uděje. Ale samozřejmě, když člověk má nádor nebo má opravdu jakoby něco těžkého a opravdu třeba má několik měsíců obtíže, tak to jim nemůžu říct, no tak se toho puste, to prostě nejde. Jo, takže hledáme ty příčiny, jdeme krok po kroku, ale u některých lidí prostě jenom uděláme, že zavřeme dveře k té staré realitě a vlastně vyčistíme všechny programy. Jenom to necháme odejít. A necháme načíst ty nové programy. To není tak, jako že by se to nepamatovali, ale mají tam neutrální zabarvení. To znamená, odejde emoční propojení s těmi starými těžkými věcmi, speciálně třeba z rodiny, od rodičů. Když, já jim vždycky říkám, už jste velký holky a kluci, když jim je třeba 40, tak vlastně říkám, dobře, chápu těžké dětství, to znamená, většinou načtu, proč to bylo. Proč přišli do té rodiny, nebo proč třeba rodiče, někde se to netýká těch dětí, ale ty rodiče mezi sebou měli nějaký karmický úkol, nebo prostě něco se tam odehrálo, nechci říkat detaily, protože to by asi nebylo korektní. A to dítě vlastně na ně nebyl čas. Ale zase to dítě prostě přišlo tam z nějakého důvodu. Takže když to vysvětlím, co tam vlastně vysvětlím tu strategii, nebo vlastně na čem se ty duše domluvily, tak ti lidé to přijímají a je to pro ně takové úlevné. A potom to jako kdyby pustí. A to se může stát prostě kvantově a to je pro mě vždycky velké, jakoby, já nechci říct potěšení, protože to zní divně, ale je to radost, když ty lidi odchází a jsou rozáření a říkají, konečně jsme to pochopili, konečně najednou víme, proč ta rodina, co se tam odehrávalo a pustí to prostě. Jo, a to je fakt jakoby nádhera. Již dříve si zmínila, že teď v momentální situaci probíhá válka nebo boj. Boj o pozornost. Chtěla by si to trošku rozvést? No, to jsou taková těžká slova, válka a boj a tohle. Je pravdou, já nevím úplně, jak to říct, možná zápas, nebo spíš je to otázka naší pozornosti, protože kam jde pozornost, tam jde energie. A o tom to přesně teď je, protože vlastně už není potřeba řinčit zbraněma. A vlastně tohle to už není vůbec dneska na pořadu dne, ale je to o té pozornosti. Je to o tom, že pozornost nám kotví tu energii. To znamená, že čemu věnujeme pozornost, tam jde energie, ale to zároveň posilujeme. Proto když se mě lidi ptají na tu aktuální situaci, tak říkám ano, já ji respektuju, protože jsem měla i jako kdyby několik klientů, kteří měli covid. A když jsem viděla, co mají v plicích, protože někteří byli i na plicní ventilaci, byli opravdu, vraceli jsme je, jako nebylo to, pracovali jsme na úrovni, na těch už jakoby komunikacích jiných, tak když vidím, co mají v plicích, tak je to velmi obtížné. Opravdu jako, takže mám k tomu z jedné strany respekt, z druhé strany vlastně tomu nevěnuju pozornost. Vím, co se děje, vím, jaká jsou opatření, respektuju to, abych, protože někdo říká, nenosím roušku, ale potom, když nemám roušku a jdu do obchodu, tak ostatní lidi jsou v panice, strachu, takže v nich vyvolávám to, co potom musím u těch klientů jakoby čistit. Takže vlastně respektuju to, abych nevyvolával emoce, ale nevěnu tomu žádnou pozornost.
Právě proto, že vlastně věnuju pozornost lidem, věnuju pozornost cvičení qigongu, image medicíně, věnuju pozornost tomu i sobě, trochu někdy, když si to dovolím. A vlastně dáváme pozornost a vlastně navádím ty lidi právě pomocí cvičení a pomocí otevírání vnitřních smyslů, tak je spíš vedu, aby si uvědomili svoji obrovskou sílu, ty svoje všechny dary, které se nám otevírají. A v okamžiku, kdy je člověk vnitřně silný, tak vlastně a tam jde o to, že pokud věnujeme pozornost vnějšímu prostředí, tak ta energie jde od nás ven a samozřejmě tam, kam to zaměříme, tam právě to posilujeme. A jako ano, někteří lidé bojují a to, já nechodím na demonstrace, já tam spíš jakoby pracuji energeticky a opravdu s těmi lidmi, aby se, protože pokud každý silný člověk potom posiluje to světlo, posiluje tu krystalickou mřížku a posiluje to dobré. Takže když boj nebo spíš ten zápas o pozornost a o energii lidí, a to je velmi důležité, aby se lidi uvědomili, že ta situace z jedné strany nám pomáhá, ale z druhé strany nám odebírá energii v okamžiku, kdy právě se zaměříme na to špatné, na tyhle ty věci. Takže opravdu lidé by si měli uvědomit, že to největší, jakoby nejsilnější komodita, nebo největší komodita, která v současné době je na trhu, je naše energie. A teď to říkám s plnou vážností, protože každý z nás jsme světelná bytost, která má velké množství energie, která má, máme srdce, máme mysl a propojení tady těch dvou míst nebo těch našich kvalit, když je používáme správně, tak jsme opravdu tvůrci celého vesmíru. A já jsem to ve tmě viděla, načetla a úplně mi šly slzy do očí, protože opravdu to tvůrcovství, tak jak oni to lidi říkají, my to říkáme, víme to, i tomu věříme, ale další věc je to prostě žít, zažít. Už ten zážitek je úžasný a zažíváme to třeba v malých věcech, ve velkých, ale energie. Dneska je to o energii, o tom posilování, protože není to o penězích, není to tolik o moci, ale možná si to lidé neuvědomí, ale každý, když posloucháme zprávy nebo cokoliv, tak nám tam odtéká energie. Takže dneska je to opravdu o té energii. Ono, já už ani nechci moc říkat, ten film Matrix, ono to opravdu takhle vypadá. Jednak já, když jsem viděla strukturu, ze které se vytváří vše fyzické, vše, co vidíme naším zrakem, tak ta struktura je opravdu, jako kdyby to je jenom vibrace. A myšlenková forma té vibrace dává ten tvar. To znamená, my tomu dáváme ten tvar. Teď právě ta energie, kterou my někam směřujeme, tak nám odchází. A proto naopak já vlastně to, co teď cvičíme, to, co vlastně s lidmi děláme, nejvíc je, že tu energii a tu pozornost obracíme do sebe. Aby ty lidé si uvědomili, jak svou energií otevřou svoje schopnosti a potom, jak s tou energií pracovat, aby se stali těmi tvůrci, aby si to vytvořili všechno to, jak to má ve skutečnosti být. Protože my jsme nepřišli sem na planetu trpět. Samozřejmě ta stará realita v této bylo těžší, ale my jsme sem přišli si to užívat. A říkám to s plnou vážností, protože denně potkávám a online a různě potkávám lidi, kteří se s něčím perou nebo mají nějaké obtíže a i vážné choroby a není to úplně jednoduché. Takže tohle, ta práce s tou vnitřní energií, teď ji považuji za důležitou a lidé, jak jsou doma, tak právě mají možnost. Další věc je to, že my máme kolem sebe biopole, energetický obal a dřív, když jsme se potkávali, tak ty obaly se prolínaly a my jsme neustále odečítali od sebe různé programy a nastavení a teď, jak jsme ukotvení doma, tak máme možnost to úplně vyčistit, načíst nové programy a udělat si svůj vlastní vnitřní vesmír v tom dobrém. Samozřejmě to není, ale to na tom není nic egoistického. Oni právě lidi říkají, no ale to je egoistický držet si to.
Ano, ale jde o to, že my, když si uvědomíme, kdo jsme, když poznáme sami sebe a jsme vědomí sami sebe, tak potom jdeme do toho, že si začneme sebe vážit a pak dojdeme do toho, že vlastně začneme cítit lásku k sobě. A jak říkám, to není nic egoistického, protože vlastně my, když procítíme lásku k sobě, tak pak tu lásku můžeme vyzařovat, můžeme ji dávat. Protože když nemáme lásku k sobě, tak co máme dávat? Tam je, ono to, můžeme to říkat, můžeme si na to hrát, ale ty lidi to cítí, lidi vnímají. A čím dál tím častěji potkávám, zvlášť třeba po tmě, po druhé tmě, protože jsem byla teď dvakrát, a když jsem vyšla z druhé tmy, tak všichni mi psali září, září, a říkám jo, protože se tam sjednotilo srdce. Já jsem vlastně si dovolila, protože jsem podzim vysílala, 8krát týdně jsem vysílala prostě různé programy, meditace, opravdu toho bylo hodně, tak jsem řekla ne, tak leden, v lednu a v únoru jsem byla týden asi a 10 dnů jsem byla ve tmě. A tam to je pro lidi, kteří jsou na to připravení, tak je, já říkám, to je prostě pro mě nejkrásnější dovolená. To je nejluxusnější i all inclusive, protože veškerou pozornost věnuju sobě, což víme, že se moc nedá. Bez rozptýlení. Já si to dělám na chatě, už je to vlastně po páté. A poprvé jsem byla jinde, ještě před 10 lety, kdy jsem ještě i jedla a to, tak vlastně tam jsem se necítila dobře, protože tam je spousta energií, tam je spousta odložených věcí. A vlastně takže si to dělám na chatě, takže se všechno zalepím, čidla všechno a prostě jsem jenom tam, protože nic nepotřebuju. Trocha vody, troška teplý vody, to vždycky se někde jakoby si uvařím. Ale potom vlastně člověk jenom je, tam odejdou koncepty, metody, prostě všechno. Tam žádná metoda není, tam nic nemůže člověk číst, o něčem přemýšlet, ani ho nebaví, jako kdyby cvičit, meditovat, protože to jsou všechno metody. Mm-hmm. A tam jenom je a vlastně jde do té své autenticity, jde ke svému srdci a vlastně uvědomí si, kdo je, protože první 3 dny se většinou tak čistí, dospává a potom začnou chodit ty vhledy, propojení s bytostmi, propojení do jiných vesmírů. A je to úžasné, protože vlastně v té druhé tmě, která byla trošku delší, tak vlastně, já řeknu ten zážitek a radši ho nebudu pojmenovávat, protože při první tmě se mi rozjela kundalíní, to asi bylo takový nejsilnější moment, kdy mi hořela páteř, kdy to bylo úžasné. A i to by podle mě pomohlo té druhé tmě, kdy vlastně to jsem jenom tak seděla, to tak člověk jenom je. Celý dny, celé hodiny jenom je. A vlastně, když jsem seděla a tak nějak jsem měla takový polomeditativní stav, jakoby ano, jakoby ne, stav čikungu, tak najednou jsem začala jakoby hlubš dýchat a teď jako možná někdo řekne, že jsem se zbláznila. Já to řeknu a vy si z toho udělejte obrázek. Tady jsou diváci už zvyklí. Takže jako když z vesmíru, z dimenzí, ze všech životů, reinkarnací, naštěstí jsem nevěděla, že by to přelítalo z jiných vesmírů, protože tím, jak člověk může projít tím portálem do jiných vesmírů, tak to už jsem ani vlastně já jsem nic nedělala, ono to se dělo. Takže jakoby přicházely takové obtisky, prostě to šly ty obtisky, otisky, kousky, jako kdyby všechny moje inkarnace, všechny tam, kde jsem někde něco zanechala, tak jako když se to stahuje do mýho srdce a vytvořil se tam vlastně diamant. Dokonalá koule, ale s takovýma ploškama vlastně každý té inkarnace nebo každého toho života. A vlastně já jsem si najednou uvědomila, že jsem se sjednotila vlastně ze vším. A už jsem i pochopila potom, protože mi přišel znovu obraz to, co je za jednotou. No, jak to popsat? Živá temnota, která nemá tvar, ale je živá, je prostě úplně... Tak to tam prostě tak proběhlo
A od té doby vlastně bych asi nejraději se jenom smála, ale potřebujeme ty slova, abychom právě to mohli předávat. Já zase poslouchám třeba profesora Sumintanga, který naopak je mistrem naší školy Chunyuan Qigongu a který má ty vhledy, to je bytost nádherná, takže přes něj právě zase ještě dostáváme, že on transplantuje neverbálně informace, takže přes něj vlastně jdou další informace, ale také verbální, neverbální, obrovská energie. No, učíme se, propojujeme se, no je to naprosto báječný. Právě proto říkám, že se mám úžasně, ale samozřejmě někdy přišla jsem s velkou bolestí hlavy, naštěstí se to odložilo, ale prostě se to tak děje. Ty jsi ještě zmínila, když je propojené srdce s mozkem, že to funguje správně. Řekla by si divákům něco blíž, třeba jak to používáme špatně, nebo jak bychom to mohli používat lépe? No, je to o tom vlastně, co uchováváme v našem srdci a v našem mozku. To znamená, že prostě jednoduše řečeno, na co myslíme, a ty naše myšlenky vyvolávají naše emoce. A je to propojené. To znamená, že protože mnoho lidí nebo většina lidí většinu dne žije v minulosti nebo v budoucnosti a vlastně ničím se buď trápí právě tím, co se stane, co se nestane, co bylo, řekla jsem to správně, neřekla jsem to správně. My jsme si tady na začátku řekli, prostě se to odehraje tak, jak má a přesně to tak je. To znamená, že jde o to, že čemu věnou pozornost, jakým myšlenkám, jakým emocím, tak to vytváří, tak to posilují. Ta energie od nich jde do těch míst, to znamená, bude do minulosti nebo do budoucnosti. Přemýšlí, co bude, jak to bude. A to je právě to, že potom se trápí, to znamená, mají zase ty negativní emoce a to je trápí a tím vlastně si snižují vibrace. Snižují si energie. Ono ve skutečnosti i to začíná v tom mikrobiomu, to je ta třetí mozek, máme tři mozky, máme tři části, kde jsou naše neurony. To znamená, začíná to v tom mikrobiomu a začíná to vlastně, že jsme to, co jíme, protože mikrobiom nám vytváří veškeré hormony, neurotransmitery, vytváří i pro mě živiny, protože tím, že jsem na práně a nepřijímám fyzickou stravu nebo nepotřebuji, tak všechno se vlastně vyrábí z té prány, životní energie, která je všude kolem nás a která já to vlastně vůbec neřeším. Nemusím se dobíjet, nemusím jíst, nemusím nic, protože to tím, jak se nezabývám nějakýma negativníma myšlenkama, emocema, tak se nestahuji, jako kdyby jsem průtočná a ta životní energie prostě mnou prochází. A myšlenky jsou elektrické a vlastně emoce jsou magnetické. A to elektromagnetické pole, když je to pročištěné, když vlastně je tam nula, tak proudí a krásně mě vyživuje. A vlastně to biopole je vyživováno z vesmíru, je vyživováno z každého místečka. Samozřejmě na sluníčku je to báječné, tam jako načteme, tam išly obrovské kódy přes ten portál, přes naše slunce. Ale vlastně, když vyčistíme mikrobiom a opravdu, já jsem jeden čas říkala, že prána, že to nic neznamená, ale vlastně, když čím víc to vidím a navnímávám, tak je to důležité, protože jsme to, co jíme. A čím krmíme náš mikrobiom, tak ty mikroby nám vysílají vlastně signály do mozku. A když jíme těžká jídla, maso a podobně, tak vlastně nám vysílají takovou tu agresivitu a tady ty věci, které určitě, nebo ty emoce a tady ty úrovně, které ti lidi nechtějí moc vlastně přijímat. To znamená, že ten mikrobiom vytváří to, jak se chováme, jak myslíme, takže když začneme zjemňovat jídlo, tím se začneme zjemňovat, zvyšuje se nám vibrace. No a celé se to odehraje právě celý ten mechanismus, celý ten biomechanismus našeho těla se začne měnit. Proto i vlastně dělám pránické přechody, ale není to jenom o práně, protože to téma se změnilo. Ta témata v mém životě se změnily, protože ano, prána je dobrá, je to důležité, ale není to pro každého, ale stačí, aby si lidé, tam je důležité, aby jedli vědomně, aby si uvědomili, co do toho těla dávají. Protože když vidím ty kupy,
tak opravdu to fyzické tělo, každé je na práně a to fyzické tělo potřebuje mnohem méně toho, takže mnohem kvalitnější a vědomě jíst. To znamená, že i ty myšlenky a emoce spojené s tím jídlem, to všechno hraje velkou roli, jak potom se spojuje mikrobiom, srdce a mozek. A my, když to využíváme správně, tak se nám zjemňuje vibrační úroveň, zjemňují se nám myšlenky, zjemňují se nám emoce a my si začneme uvědomovat, že opravdu včera jsme na něco mysleli, hezky jsme si to užili s tou emocí a druhý den jsme to dostali. A to není tak, jako, že to přijde poštou, ale že z nějakého prostě vesmíru to přiletí a najednou to přistane k nám. Přesně se to odehraje tak, jak to je. A jenom tady ten proces v těch maličkostech, když si člověk to uvědomí, tak to je ten zážitek, který si řekne, aha, a tohle chci víc a víc a víc. A přesně takhle se to děje. To znamená, že my, když vezmeme ty emoce, ty povznášející, ty radostné, vděčnost a lásku a tady ty emoce a propojíme to se záměrem, s tou správnou ideí a s tou energií, kterou máme v našem těle, tak právě to, ten okamžik toho propojení vytváří tu naši realitu. Takže my si můžeme vybrat, ve které té realitě chceme být. Neříkám, že je to tak jednoduché, já to samozřejmě říkám trošku šablonovitě, protože my přeskakujeme. Samozřejmě, jakoby, když se něco stane, tak taky jsem se trošku pohádala se synem, to tak bývá, ale opravdu tak, jakoby to bylo tak a za pár minut to bylo pryč, protože ano, odehrálo se to a pustili jsme to. A přesně takhle to je, protože vlastně to je to, když jsme v té přítomnosti. V té přítomnosti jsem naštvaná? No tak jsem prostě naštvaná. No, ale za vteřinu. To může být jinak. Jasně, a o tom to celý je. Takže to je právě to, když používáme naše srdce a naši mysl, ty myšlenky, když je používáme správně, když je používáme k tvoření. A když je potom používáme k destrukci a jsou tam ty destrukční vzorce, tak bohužel pak to vidíme a pak hledáme tu pomoc u ostatních. A to už potom je trošku pozdě, takže někdo přijde na konzultaci a řekne, já mám jenom takovou nějakou maličkost a má něco prostě důležitého a já říkám, no ale to je super, protože se to neprojevilo na fyzickém těle a my uděláme, vymažeme ty témata, vymažeme ty příčiny a už se nestane ta nemoc. To miluju, protože ty lidé přijdou v ten správný okamžik, kdy to ještě jde takhle. Nejlepší je prevence, že? No právě, to by bylo úplně ideální, geniální. Když si ten člověk uvědomí, že má nějaký problém a je to opravdu jenom v informačním poli, je to na té úrovni, která se dá změnit okamžitě a kdy se to dá přetočit, protože vlastně energie, ono jde o to, že energie, ona nemá tvar, ona nemá charakter. Energie je energie. A až informací, až myšlenkou jí dáváme tvar, dáváme jí nálepku, dáváme jí vlastně to, jak se má chovat. To znamená, že tu informaci můžeme narovnat. A ta energie, to znamená i naše fyzické tělo, i všechno, co je v něm, potom se dá jako kdyby narovnat. Ale důležitá je ta informace. A když ji prostě trošku poštolujeme, protože samozřejmě my jsme sem přišli na ten svět a vždycky říkám, no jo, přišli jsme na svět a zapomněli nám dát návod. Všechno vymazali, že jo? Všechno skoro vymazali a takže pak hledáme trošku složitěji. No a samozřejmě, když potom vidíme i ty minulé životy a podobně, kdo už je na to připravený a otevře se mu třetí oko, otevře se mu ta vnitřní vnímání anebo vědění vnímání, tak potom vlastně toho ví trošku víc, trošku víc, trošku víc a krásně se to otevírá a vlastně pak to může s láskou používat pro sebe, pro ostatní. Podělíš se s námi, s diváky, o tvoje nějaké novinky, co se týče. Říkala jsi, že jsi průvodce na přechodu na pránu a já vím, že trošku pomáháš ještě víc a že máš něco v úmyslu teďka vytvořit. Tak nám to prosím sděl. Já, protože celý to, co jsem říkala, tak vlastně žiju. Tak vlastně je to přesně tak, že to prostě žiju. Takže teď jsem od září jsem dělala otevírání vnitřních smyslů a cvičila jsem s lidmi Qigong.
A teď od nového roku jsem na mém YouTube kanálu veřejně dávala k dispozici právě cvičení čikungu a otevírání vnitřních smyslů, aby se lidé uvědomili, jak mají vlastně, jak nasměrovat tu energii do sebe. A teď jsem připravila od 14.3. 108 denní program. Protože jedna věc je něco si poslechnout. Poslechnout si video, tak jak chviličku třeba budete poslouchat, nebo se něčím inspirovat, přečíst knížku, ale to je bodově. To uděláme, jo, to je dobrý, to je dobrý. No ale pak nic nenásleduje. Ale ono jde o to, vlastně to, co čteme, to, co se nám líbí, tak to začít žít. A opravdu to včlenit do toho našeho života. Proto mi přišlo ve tmě, samozřejmě jak jinak, přišlo mi, že mám udělat 108-denní program harmonizační, já už jsem to dělala minulý rok, ale teď ten koncept je jako kdyby vylepšený nebo je nějak upravený. To znamená, že od 14.3. 108 dnů budeme vlastně procházet přes různá cvičení, přes různé zkušenosti, jak jít k sobě, jak nejprve, jak vlastně najít sami sebe, kdo vlastně jsme, co chceme změnit, jak vlastně nasměrovat tu naši budoucnost, no a pak jak si ji vytvořit. A ten harmonizační program tím, že ta situace je taková, jaká je, tak je online. A budeme tam cvičit čikung, budeme opravdu vnímat sami sebe. Pozvala jsem dva kamarády, Mílu a Marcelku. Míla pracuje s gymnastickými míči. No a ono, když jdete na všechny čtyři na míč a být tam chviličku, to dá jednak stekat do práce našemu fyzickému tělu, ale zároveň si uvědomíme naše strachy, obavy, takové ty, a přesně přes to tělo, najednou my si uvědomíme nějaké svoje principy. A on právě přes ty gymnastické míči umí vydolovat z těch lidí i ty emoce a ty věci, co se jim děje. Marcelka naopak, ta vlastně spíš dělá věci přes psychiku, protože je koučka, takže takové nějaké sebepoznání přes různé testy. No a do toho budou meditace, do toho bude dýchání. Ale lidé říkají, no to nebudeme stíhat. A já říkám, ne, vy si to můžete udělat, všechno bude uložené, můžu si to udělat kdykoliv, bude to volně dostupné celé léto. To znamená, sice skončíme 36. 108 dnů je přesně to číslo, které je pro tu transformaci. Takže ten harmonizační program. A zase každý si může vybrat, nechce se mu cvičit čikung, tak bude dělat jiné věci. Je to úplně volné. Tam právě ta volnost, ta flexibilita, to, že si každý vybere to, co ho baví, to, co mu je potřeba to dělat s radostí. Takže ten harmonizační program je jeden z takových teď nosných věcí, který začal teda 14.3. A je možné se k tomu samozřejmě vrátit. Potom dělám i pránický přechod online. Už jsem to dělala na podzim, tam se přihlásilo 70 lidí. A bylo to zase báječná energie, báječní lidi, krásně se podporovali. Takže jsem to zopakovala, protože lidé to chtějí jakoby opakovat. Takže od 21.3. potom ještě do toho včleníme pránický přechod, kde zase budou nějaké webináře, bude tam ukážu, jak načerpávám energii, jak s ní pracovat. Aby ti lidé byli průtoční, aby ti lidé věděli, jak jim. Ono jde o to, že hodně lidí vnímá energie, slunce, tohle, ale neuvědomuje si, že máme vnitřní energetiku, že máme vnitřní energetický systém, který, když nefunguje správně, tak se nám začne blokovat energie a vlastně v tom okamžiku se něco odehrává, začíná nás něco bolet a když tomu nevěnujeme pozornost, tak se právě to projeví formou nějaké fyzické nemoci a podobně. Takže to všechno, ale s tím se dá báječně pracovat, to se dá všechno jakoby uvědomit si a máme techniky v čikungu a v image medicíně, kterou jsem se učila v Číně právě a byla jsem tam několikrát a je to pro mě úžasná metoda, protože je jednoduchá, vy se poboucháte, bolí vás rameno, 5 minut se pobouchat a ono přestane bolet. To je úžasný, prostě fakt jako to se děje okamžitě při těch cvičení a lidi mi píšou, mě 14 dní, měsíce mě něco bolelo a vlastně, když se jenom uvědomili tu energetiku, co se jim tam děje, i třeba potom ve snu jim přišla příčina sama, tak ty lidi vlastně najednou píšou, já jsem si to sám jako bezpracoval a říkám, super, a přesně o tom to je, protože ty jednotlivé terapie, oni jsou, samozřejmě někdo to takhle potřebuje, ale je to velmi zlouhavé. Ale právě v těch programech si na to lidé přijdou sami.
to je skvělé. To je právě ten, to nejdůležitější, protože my můžeme jít k lékaři, získat nějaký pilulku, jít k léčiteli a podobně, ale pořád je to zprostředkovaný. Takže já tam spíš vnímám, že by lidé, když se naučí, jak vlastně si to najít sami, tak o to je to silnější, účinnější, okamžitý a je to i zábavný a ten člověk už příště ví, jak to může vyzkoušet, jak si to může jakoby udělat, načíst a je to právě tam, to je to, co se nám krásně odehrává. No. A já doufám, že teda v létě už bude možné dělat věci s lidmi, jako face to face, protože mi to chybí, tak jako většině z nás, tak nám chybí to setkávání. A takže už dělám pránecký kemp 3 týdenní, protože lidé jsou na to připraveni. Opravdu jakoby přestat přijímat fyzickou stravu a těch 21 dnů potřebujeme pro to, aby se to opravdu přeplo, aby to tělo šlo do světla, aby to opravdu, jakoby, aby jsme se stali světlem a ty buňky načetly ten princip té pránecké stravy. Takže tam dělám 3týdenní přechod na Vysočině. No a potom ještě i harmonizační kemp, to už jakoby bude zase větší, tam je větší kapacita. No a tam to od rána od 7 fičíme do večera, no ale komu se nechce, tak si prostě lehne a nic nedělá. Ale je to tak, jako je to velká zábava, zase samozřejmě tam není tam poskytované jídlo, protože vůbec se nedokážu představit, že by na mém semináři, je tam ovoce a vedle je restaurace a je tam obchod, takže můžou. Ale vlastně je to zabezpečené, jsou v pránickém poli a je to zabezpečené, takže nemusí, když nechtějí. Ale samozřejmě, když by cítili, že jim není dobře, tak doporučuji si dát trošku ovoce nebo trošku mandlí, aby jim bylo dobře, aby tomu tělu bylo velmi dobře. Takže o tom to je, no a já báječně se na to těším, protože já vždycky, když sedím před tou kamerou a teď za mnou vidím tam sice ty čtverečky, ale ono potom spousta lidí je na YouTube, protože to hodně streamuju na kanál, takže pak když tam nemám tu interakci s těmi lidmi, tak mi to moc chybí. A už třeba jenom to, že se tady spolu bavíme ve dvou, no tak to je pro mě zaplať pámu. Je to báječně a teď jsme měli otevřenou hodinu právě s Mílou a s Marcelkou a byli jsme ve třech. No, to jsem si užívala báječně, protože ono není tak jednoduché mluvit do kamery sám. Mám takhle zelené pozadí, softboxy na mě, no a je to takové samotné, není tam interakce. Takže to jsou programy, které bych ráda i nabídla a může to člověk vyzkoušet jenom na měsíc nebo na ty tři měsíce. A může si z toho vybrat jenom to, co mu dává právě smysl, protože každý z nás je jedinečný a potřebuje to jinak. A tady právě pro toto široké spektrum, protože já zase úplně neumím ty mentální takové ty hry a tohle, tak to právě Marcela zase zvládá. Takže jsme to takhle krásně připravili. No a kdo se na to... Myslím, že už mám zalogovaných asi 80 lidí. Takže a ještě máme pár dnů, většinou lidi se hlásí na poslední chvíli, takže vlastně věřím tomu, že těch lidí bude víc a víc. Moniko, děkujeme za milá slova. Děkujeme za veškeré informace, které jsi divákům poskytla. A ty jsi se zmínila, že přijímáš informace z vesmíru nebo odkudkoliv. Měla bys tam nějakou informaci pro diváky, která je podpoří v tyhle ty dny? Nebo cokoliv, co ti přijde? Mně to, co přichází, je, že každý z nás by si měl uvědomit, nebo je na každém z nás, co si uvědomujeme, ale měli bychom vnímat, že teď máme velkou šanci a že opravdu to, co nám teď přináší ta doba, je obrovská šance. My jsme se sem neinkarnovali v této době náhodně, opravdu ne. A vlastně každý, kdo je tady na té planetě, tak je tady správně. Já vím, že někteří kolegové říkají, že to tady je strašný a takový nějaký jako těžký, ale naopak, na Zemi, to důležitý ještě, na Zemi my máme fyzické tělo, to je velmi důležité. Je to chrám naší duše, máme fyzické tělo, do kterého je oblečená naše duše a v té duši je tak, jako kdyby ten duch, je to ta esence toho zdroje, ta zdrojová energie, která je vlastně
která živí ještě tu duši, nebo aspoň jak já to vnímám takhle. A ta duše už je ta jedinečná duše, která vlastně má všechny ty informace, obtisky z těch minulých životů a ze všech těch inkarnací. Ale kdybych byla jenom čistá duše, tak mě nevidíte, tak mě neslyšíte, tak vlastně mě nemůžu předávat ty informace a to, co vlastně zažívám. A takže to fyzické tělo potřebujeme. A já často vidím, jak lidé jsou ujetí někde, prostě meditují, chtějí být někde ve vesmíru, ale naopak. Protože všechno má být v harmonii. Harmonizační program, všechno má být v harmonii. A vlastně harmonie je tehdy, když si vnímáme úplně tu realitu. Protože a vlastně i tu duchovnost, protože naše srdce je přesně v tom středu a to naše fyzické tělo reprezentuje tu realitu. A naše fyzické tělo má 5 vnějších smyslů a přes ty smysly my si tady užíváme báječné věci. A vlastně máme možnost přes to fyzické tělo prožít tady, napít se vody, obejmout se, prožívat tady úžasné, krásné věci. A to i na jiných planetách bohužel nejde, protože na těch jiných planetách lidé třeba na některé nemají emoce. A to, nebo prostě nemají fyzické tělo, mají jinou strukturu, mají to takové jakoby průtočnější, je to jiné. My tady máme vybavení, které na moc planetách opravdu není. To fyzické tělo, ale spousta lidí z toho fyzického těla utíká, prostě ubíhá a nechce se jim tady být. Teď mi hodně chodili lidi, kteří vlastně hodně nebo dlouho byli mimo to tělo z nějakého důvodu. A teď jim to dělá problém. I třeba to tělo jim nefunguje. Tak hledáme, jak jako je připojit, propojit je, aby se duše vrátila do toho těla, aby vlastně si uvědomili, že ta fyzická podstata je správná, protože to, co my jsme sem přišli dělat, je, že jsme sice duchovní mistři, ale v té realitě. A to je ty kráčející mistři, k tomu potřebujeme to tělo, ale i to tělo. Bez toho srdce, bez toho mozku, bychom neměli ty dva silné zářiče. To znamená, ten mozek vytváří ty ideje, vytváří ty myšlenky a srdce vytváří ty emoce. A vlastně ta soustava nám umožňuje vlastně tady materializovat. A právě to je to nejdůležitější, to je to, co načítám. To je právě ono, že člověk, vlastně, když vidí jiné vesmíry, já když jsem byla ve tmě a sjednosilo se mi to srdce, to bylo krásný, tak jenom jsem tak si řekla, tak co dělá syn? A hned jsem tam byla. Co, a teď jsem tak jakoby různě putovala, pak jsem, jakoby, nevím, přišlo mi Mars, byla jsem na Marsu, byla jsem na Plejáde, tak jsem se tak hezky zacestovala, vědomím, ne duší, vědomím. A vlastně, no a pak jsem se vrátila s pokorou do té postele a říkám si, je, to je hezký, jakoby, zase jsem si uvědomila to fyzické tělo a uvědomila jsem si, jak tady je to nádherné, je to, protože já vnímám bytosti, vnímám elementály v přírodě, stromů, není, ono je to takový zase, mluvím zvířata a vlastně stromy, rostliny, víly a podobně, tak to je tak krásné, protože na těch jiných planetách oni to mají jinak. Oni mají to jinak uspořádané, mají tam svoje vlastní krásy, ale tady to je takový jakoby komplexní. My si to možná neuvědomujeme. Je to tady komplexní. A vlastně naše slunce, ten obrovský portál, přes které jdou ty vesmírná moudrost, z jiných sluncí jdou ty informace a vlastně přes ty fotony, tak, jak se nám to včleňovalo a do naší DNA, jak se nám přeprogramovává DNA, tak ještě tohle to je opravdu celý vesmír. Nám teď nás podporuje a vlastně opravdu přes to slunce, přes ty fotony a proto, když jsme na práně, tak to přijímáme jednodušeji, tak vlastně se nám to DNA mění. A tím se začínáme uvědomovat. To je takové to, že vědomí si uvědomuje, a já jsem to slyšela před 10 lety, tak jsem říkala, a co to je? No a vlastně teď jsem si zjistila, že to používám, i třeba před cvičení a podobně, protože ono to tak je, protože my si nejprve uvědomujeme svoje vědomí, to znamená, jsme vědomí sami sebe, a potom jdeme ještě za to. Pak už vlastně si uvědomíme, že nejsme to fyzické tělo, že jsme tím vědomím, a že to vědomí můžeme nasměrovat kamkoliv a tím tvoříme. A vlastně tohle, to je ta naše největší deviza, co
můžeme mít, co vlastně funguje. Ale takže je dobré to uchopit, pochopit, uchopit a začít to používat. Spousta lidí říká, právě proto jsem začala dělat otevírání vnitřních smyslů a všichni by chtěli mít otevřené třetí oko a vidět. Nemyslím si, že to je vždycky tak jakoby úplně úžasné, protože vidíme někdy věci, které bychom nechtěli vidět. Bohužel jsme pořád v dualitě. Druhá věc je, že teď mi i dneska ráno mi volala paní, že je velmi senzitivní a že jí dělá problémy energie ostatních lidí. A to je právě ono, že proto říkám lidem, že se jim otevřel ta vnitřní percepce, třetí oko se jim otevře tehdy, kdy jsou na to připraveni. Mm-hmm. Že lidé, kteří jsou senzitivní a pak se jim něco otevře a oni tomu nerozumí, tak kolikrát právě mají problém vůbec přijmout a neví si s tím rady. Takže všechno ve svém čase, všechno je vlastně v pořádku, všechno se odehrává tak, jak má a to jsou právě ty báječné věci. My ještě v Čikungu máme vlastně vlastně cílem Čikungu je, abychom se dostali do takového vědomého stavu a do takových energií, aby duše vyšla z těla vědomě a vlastně mohla cestovat. A to znamená, to tělo zůstane zaparkované, duše vyjde a vlastně cestuje, jde na vycházku. A já jsem mluvila v Shaolinu v Číně, kde jsme byli praktikovat, tak tam byla jedna velmi stará mniška, velmi, velmi stará. A ona odpovídala nám za otázky a byli jsme nesmírně vděční. A ptali se jí právě na ten stav pauzy, kdy to duše vyjde. A ona říkala, no jasně, tak ano, vyšla jsem, no ale teď už to nepotřebuju. Prostě proč teď jsem tady a teď? A vlastně zalívá kytičky a dělá spoustu věcí, i přesto, že to je vysoká vědomá bytost, tak právě jako kdyby žije v klášteře a zalévá kytky, zametá. A my si neuvědomujeme, že vlastně není důležité, co děláme, ale jak to děláme. Jestli to děláme vědomě, jestli to děláme v té přítomnosti a děláme to s radostí. A to je ono. Vlastně my můžeme dělat cokoliv. To je právě ono, že někdy člověk jde pro vodu, někdy dělá jiné věci a lidé říkají, no a proč můžeš dělat tyhle běžné věci? A říkám, no a proč bych to nedělal, protože mi to dělá radost. A o tom to celé právě je vlastně dělat ty věci s radostí, protože my máme pocit, že nestíháme a že vlastně něco nás zdržuje, abychom mohli jít meditovat, abychom mohli číst knížky, abychom mohli poslouchat videa. Ale ono jde o to, že potom nežijeme vědomě ten náš přítomný život. A tohle je právě ono, že vlastně, když člověk dělá vědomě ten jakoby v přítomnosti to, co dělá, tak to je ta nejhlubší a nejsilnější meditace. Protože pak ty lidi se snaží zauzlovat ty nohy a snaží se hodinu být v té meditaci, no ale ta meditace je dělat vědomě tu věc, kterou dělá. A to je vlastně to poměrně důležité, protože přesto, když děláme věci přítomně a vědomně, tak jdeme do toho božství, jdeme k sobě, děláme to s plnou pozorností na sebe i na tu věc, kterou děláme. A to je to právě to důležité, abychom nikam neutíkali. My hledáme pořád nějaké metody, hledáme učitele, hledáme vlastně pořád někoho, kdo by nám něco řekl, kdo by nám něco změnil, pošteloval. A ono ty hluboké věci se dějou většinou v tom tichu, v té tmě. Já neříkám, já jsem osobní žačkou profesora Sumintanga, přináší to velké dary, protože když s ním cvičíme, tak je to nesmírně povznášející a opravdu říká věci, kterých si nesmírně vážím, energie. To ano, ale to je hodina. Teď třeba máme zrovna 7denní workshop, jakoby na dálku, webinář, ale vlastně potom všechny ty další minuty, hodiny už se snažím, protože taky v tom nejsem pořád, ale dělám věci vědomě, v pozornosti. Ono jde o to, že když tohleto člověk dělá takto v pozornosti, tak může i ovládat čas. A opravdu to známe všichni. Když se soustředíme na tu věc, tak ten čas se natáhne. A vlastně pak se dostáváme bez času. Protože ve tmě, když jsem byla v létě minulý rok, tak se zastavil čas. Jako kdyby ve mně to přestalo tíkat. Já nevím, jak to říct. Ale vlastně odpojila jsem se od linearity času. A
Uvědomila jsem si, že je to opravdu jenom ten parametr. Že tady jsem měla být ve 2 hodiny, tak jsem tady ve 2 hodiny, ale je to jenom v tom diáři, je to jenom jako kdyby ten zápis. Mm-hmm. Ale to tikání těch hodin, jako já vždycky říkám, přestaneme tikat buňky. Asi takhle bych to řekla. Že vlastně je to, ano, respektuju lineární čas, tak jak je na těch hodinách. K orientaci, vlastně, jenom prostě, aby jsme se domluvili. Ano, v časoprostoru, mm-hmm. který tady je kolem nás. To fyzické tělo je orientováno v časoprostoru. Mm-hmm. Ale ta naše podstata, ale vlastně jinak nejsme vůbec jakoby omezení a ten čas se natahuje. Zkracuje, proto já vždycky, když cvičíme čikung, tak se musím dívat na hodiny, protože já vůbec netuším, jak dlouho cvičíme. Úplně se vždycky zastavím, cvičíme a tak. Takže to jsou ty báječné věci. Teď jsem trošku možná zamluvila nějakou message, ale ono to určitě ty lidé, ty diváci, jakoby si vezmou z toho to, co potřebují. Děkujeme za všechno. Budeme se těšit zase příště na viděnou a buďme šťastní. A já děkuju za pozvání a za krásné průvodcování. Děkuju.